Repliky všech čtyř gotických pískovcových fiál mohou opět kolem jdoucí obdivovat nad průčelím katedrály svatého Ducha na Velkém náměstí v Hradci Králové. Čtyři ozdobné kamenné věžičky chyběly na střeše nad hlavním vstupem do katedrály od podzimu roku 2017, kdy vichřice jednu z nich schodila dolů. Zevrubná kontrola pak ukázala závažná poškození i u zbývajících tří. Ta akce je naprosto výjimečná, protože ty fiály se osazovaly při poslední opravě v 19. století, kdy došlo k regotizaci katedrály. A od té doby byly pořád na svém místě a my předpokládáme, že ten kvalitní kámen zapříčiní to, že je opravovat už nebudeme muset po celá desetiletí nebo možná i staletí. První dvě fiály se na katedrálu vrátily v srpnu roku 2020, zbývající dvě pak na začátku prosince 2021. Cítím potřebu poděkovat za pochopení především krajským úřadu tady v Hradci Králové a potom také v nemalé míře také i magistrátu města Hradce Králové za jejich pochopení a také za značný finanční příspěvek.